Co všechno v dnešním díle uvidíte? No tyjo, tady jsou nějaký kopce zase. Hej kámo, ještě chvilku mě říkej, že jdu blbě. Víš, co jsem našel? No. Splnil se ti se, našel jsem ty ledy, co nedostaju. Jsou na souřadnicích X 3400, dejme tomu, a Z 1840. A tak čau to lidi, tady je Michal a Leny. Nazdarec, zdarec. A vítáme vás u dalšího dílu naší survival série, klasického survivalu, a co dnešní díle budeme dělat, to nám poví Leny. Ukážeme vám pár změn a tedy. A mám 30 levelů. Oenchantoval jsem si brnko, tak já ti to půjdu ukázat. Mhm. Je to prdele! Je, to je levůl. Dobre, 30 levelů. To je blbec, to je blbec. Jen tak zadarmo 30 levelů. Já si zajdu pro ty věci. Ale ten Excalibur si nechám. Top. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme... to je dneska čtvrté, když máme tenhle blbec, jsem naspadl zase. Já jsem nespadl dolů. Tak kam si spadnu? Já jsem se trošku hitnul o to, jak jsem šel dolů. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme středu 10. srpna, 3:45 dopoledne, a ještě jsme řekli, co tam dneska budeme dělat, tak dneska se zase můžete připravit na adpončíkovej díl, jelikož... Já proč mi skáčeš dolů, já jsem tady vedle tebe? Já si jdu pro věci. No, že jsi tě sebral. Aha, tak já tu jak ninja skáču dolů. To je vůbec. No a takže dneska se můžete připravit na adpončíkovej díl, jelikož... Budeme, co budeme dělat? Budeme prozkoumávat server. No, dá by se to tak říct. Co s ním ještě? Jo, tu vodu si nechám, díky. Jo, a nějaký to jídlo. No. Tak. A torče. Mhm. Světlo. Tak. A já si ještě vyklidím inventář a... Vy jste si to možná všimli, tak... Co je tady za změnu? Je to jediná změna, co jsme dneska nahráli teďka, když jsme se natáčet za kamerou. Je to dostavěný kostel. To vám chceme říct. Utrapa. Čtyřikrát jsme stavěli, čtyřikrát bourali. A nakonec jsme to stejně blbě. Jste stejně blbě. Si můžete všimnout, tady je sloup. A když půjdu od... Jo, tu ten. A když půjdu od sloupu... Tak to tam je. Tak by tu měl být sloup tady. Tak tam je hovno, přesně tak. Takže my to máme posunuté. Oblok a v tom případě je střecha totálně na dvě věci. Takže tam se pám třeba na... A teď to je dobře vidět, na třetí řadě od shoda, jak tam je ten glowstone, tak tam vidíte, že jsou jeden, dva, tři, čtyři rohy. A tam vidíte, na druhé straně jsou jenom tři. Takže no. To je totálně na... No, jak budu říkat, na co, jak jsme... prostý, zatím. To už jsem se vynadával v minulý díle, někde 20 dílů dopředu jsem se minule vynadával, takže teďka to nebudu říkat, na co to je. No a minule jsme, jak jsme to stavili, tak jsem říkal, že mi to nevychází, tak jsem to posunul na tady ty bloky, všechny rohy, protože aby mi to sedělo s tím. To, a potom jsme přestavili tady tu stěnu, tak nám to zase nevycházelo s tím, tak jsme to zase posunuli a nakonec jsme zjistili, že to mělo být tak, jak jsem to posunul. Ale to je jedno, už se mi to nechce předělávat. My taky zjistili jsme to, tak jsme tu střechu měli skoro stavenou, že já zbývali asi tak dvě nebo tři rady, tak jsme to zjistili, že nám to teprve nevychází, protože do té doby to ještě nebylo tak vidět. A potom... No a takhle jsme tady udělali okna a věže, do kterých jsem tady musel překecat, protože on nechtěl děsně mrňavý. On nechtěl na úroveň té střechy. No a co je ještě v tom kostele, tak to máme tady modlitebnu. Víte, zpovědnice, ty. A je tady dokonce aj Ježíš Kristus. No se podívej z téhle strany, ne? Na pohodě taky, no. Vidíte, čumí na mě. A má nejklený games.cz. A tu máme obecenstvo. Tady tady můžeš tady dělat kněze, ale... Ten zbytek jsem mu nechtěl dělat, teď jsou prostě mluvisti.
ty jsem mu nechtěl dělat, takže jsem mu vystí. V kostele. Tak jo, takže, a co si dneska dáváme za cíl najít, tak můžeš to říct? Mesabion. Mesabion, takže... Ale škoda, že nemám ještě jedno sedlo. Třeba do. Třeba najdeme zase nějaký dungeon a... Bude tam sedlo. No, uvidíme. Nějak, nic moc se tu potom nezměnilo. Akorát ten kostel, křivej. Jo, jinak vám můžu ukázat moje super brnko, co jsem si naenchantoval. Tak počkej, já se budu podívat, ať to je na videu. Jo, máš tady, tak já se ho vezmu, jo. Jo, jak se to dostává z toho? Musíš mít prázdnou ruku, prázdný inventář na to. Aha, jasně, ty mohle to vyvost. Počkej, a na další políčko zase tak. A no, furt tak. Už jsem pochopil. Dobrá, tak. Takže to tak máš nahromě, takže Fire Protection 1 a Unbreaking 2, chestplate a Fire Protection 3, Chaoty, Protection 2, Unbreaking 3 a tu máš Depstrida jo na bodkách a Featherfong 1. Featherfong jste viděli a Depstrida si získal? Teďko jak jsem naenchantoval jsem si bodky na to a přidal jsem si tam Featherfalling. Jo. No a pak jsem, jak se už, to už jste mohli vidět, tak jsem skočil nechtít z dolů. Jo, já mám vlastně ten druhý krumpáč, co jsem si říkal, kam se poděl. Tak počkej, jak já si ho pro jistotu uklidím, aby jsme radši oni nepřešli, protože to jenom štěstí je štěstí. A už udělá klasický železný. Máme nějaký tyčky ještě? Jo, někde jsem dával, někde do truhly. Tady máš 20. Kde jsou? Tady, v té horní truhle. Jo. A proč si beru 3? Stačí 2. A 3 železa, tak... A ještě si nechci vyklidit ten invent, takže... Jo, ale musel být kam. Ještě než půjdem, tak já tu něco udělám. Tak, takže počká, že jídlo do inventáře, točky do inventáře, až je tam ten krumpáč, no. Třídíme místo, tak už máme skoro 400 uhlí. A? Bloku, jo, bloku. Ale dá takhle. No, ty redstony to jste možná minule viděli, jak jsem dělal, ještě teďka se nejsem jistý, no tak když tak jsem dělal redstony. A máme stack a přímo máme stack a půl dia. Přesně, paráda. Počkej, nevíte to železo, taky to 2, 4, 5, 6, 7, 8, sakra. No počkej. Ale když uděláš železo, tak ti vyjde přesně stack iron bloku. Jo, a počkej, já si to ještě napíšu na papír, souřadnice domů, abychom ještě takhle věděli, kam se potom můžeme portnout, tak počkej. Co to je domů, se napíšu. Dobře, papír mám docela plný, to musím mohl taky začít mluvit. To je X, Y, Z předepsat a X je minus 284. Co jsi, jak ten vysabaj, on bude daleko. Já nevím, 68. A tak máme nether, tak to se udělá, když tak přes nether. To vím, že teďka nevíme kam máme jít v tom medru. 633. A tak, někdy bychom se mohli vydat na led. Na co? Led sehnat do nedru, abychom měli rychlejší cestování. Jasně, tak přištěme se a budeme vedat, jako jak třeba máme pravděpodobno, že najdeme led. Myslíš takový ty spikes, ne, co jsou v tom zimním biomu? No, prostě kostky ledu. No dobře, že jaký ledu, nezapomeň, že máš dva druhy. Ten co dostaje a ten co nerostaje. Tak asi ten, co nerostaje. Snad, ale tak... Já si myslím, že asi můžeme vyrazit, ne? No. Tak. Jo, až... a my na to potřebujeme silk, takže no... Silkař máme. No a já ho nemám ještě nikde. To když tak potom se napíšem souřadnice a... Uděláme cestu přes nether. No. Tak. Asi... Půjdem, jakým směrem půjdem? Já bych šel sem, jako jsem za kostel, že minule jsme šli tam, jakoby dozadu za horu, tak dneska jsem šel na druhou stranu, co ty na to? Tak jo. Tak, dobře. Takže, počkej, ještě pustíme difficulty, ne? Na to jsem to udělal. Když máme zatím písku, tak mám pustit? No, můžeš. To je D. Lenny fell from hide, please. To byla kouzelná scénka, jakou dáme normál zase, nebo easy? Easy. Je tam. Tak. Vyrážíme. Šel bych sem prostě rovně, rovně, rovně a až rovně.
Možná bych to malinko stáčil takhle. Jakoby doleva trošku. Jdu se nad tebou. Tak zatím máme jít do oči, zatím nic zabíjet nemusíme, ale potom třeba... No. To tu časem aj zaházíme. Jasně, ty jeskyně. Hele, tady něco je. A tady zírka, myslím, že tam je taky jeskyně. Mě by tak zajímalo, jak je tady ten les velký, že to ani nevím, jak je velký. Káš? No, ty je docela velký, tak já si myslím, že od dřevo tady fakt nouzi nemáme, když se podíváš. No. Už bych se ani taky nainstaloval toho decapitátora, vždycky si říkám, že jak má to... No, vždycky si říkám, že jak má vytmu servo, že to musím udělat a ještě jsem to neudělal. Tak. A, to tam je moře, nebo to nemám načetlý čanky? Ne? Moře. Pak je tu moře. No to když vypadá úplně stejně. Já už jsem se že tam je poušty, krásně, to mě jebro. Jestli. Vidíš tam, jak je ten písek hodně? Jo. Jsem tam na něj načetlý vzal, tu trávou jsem říkal, tyma tam je poušť, tak mě jebne. Si vám, že jsme šli takový kus. Tak já nevím, tak asi děláme loďku, ne? Já bych došel tady, potom po těch ostrovách takhle a někde tam bych udělal loďku až. OK, tam je dobrý útěc vzadu. Právě proto se tam chci jít podívat. No, tady taky nějaká hezky, nebo co to je. Tak, jo, dobrý stromy tam jsou, čili tak zatím kácet nemusím. Ale už mi došlo jídlo, sakra, už mu nemůžu ani běhat. Svoji lopatku jsem si nechal doma. Já mám, ale mám na ní posledních... Kolik? 32. Proč chceš lopatku? Hele, máme břízový les. Fakt? To vypadá na to. Kas. Smíšený. Obojí. Ale bylo by dobrý na čistě břízy, nebo já nevím, jestli máme čistě břízy už. Minula, to si nepamatuju. Hej, tam možná vzadu ale byl jenom přízový les, to máme už půjdeme. Však půjdeme tu doma tak. Měl tady ten test, co je napravo? Jo, to vypadá jak něčí pusa. Taky jsem si říkal, ty dělky, jak jsem to ještě, já se na to úplně ani podívat zblízka. No, to je to nevypadá špatně. Čau. Jau. Jáš. Nic, jsem šel druhým otvorem ze zadu. Na druhým otvorem ze zadu, to měl dobře docela blbě. Slyšel druhý otvorem ze zadu. Tak 8 uhlí, to by to vždycky, když tady bychom potřebovali přepalovat, tak bychom mohli. 8 uhlí, to je na stack itemů. Víš co, kdyby vám došlo jídlo, tak... O, oh, sakra, láká, kvůli tomu jsem zaskočil, tak. Vede to tam někam. Já jdu pořád tím lesem. Já jsem tady teďka na pobřeží, já nevím vůbec kam si šel teďka. Já ti řeknu, já dojdu na konec toho lesa. Přinejhorším, nebo někam jeď vodou. A je tam přímo ten břízový les, nebo to je furt ten smíšený? Jako je smíšený pořád. Smíšený. Právě proto jdu rovně furt. Já tady zkusím teďka vyjít na kopec, třeba teď uvidím, že já tuším, co bylo, kdyby si mohl být nějaký místek. Ne, si udělej loďku, někam dojeď. Já jsem že já tady mám furt pevně, já jdu taky ještě furt tím lesem. Já jsem ještě nejel přes moře. Tak jdi na moře, já půjdu přes ten les furt. No okej, okay, no tak jak myslíš. Možná toho najdeme víc, ne? Si tady zahraju na tady... Tak jsem spíš jakoby Z0, tyjo. Pumpkiny... Si tady hraju na Tarzana, čověče. Aha. Já spíš na divoký prase. Přesně ven. Lol. Co se stalo? Taky levitující ostrov. Vyscreenuješ mi ho prosím tě, abych však potom třeba dal ty screen do videa, až mě pošleš. Tak jo. F2 se screenuje. Mám ho dvakrát, takže. Ok, jak někdo však prosím potom pošleš a dotočíme. Já bych to dal, když tak třeba do videa. Jo. Ok, dík. Já tady zatím nic zajímavého nemám, čili to potom klidně můžu dát přes celou obrazovku. I screeny. Oh. Víš, co jsem našel? No. Takovou tu jeskyni, jak je úzká, ale vede hrozně hluboko dolů a nad ně teče láva, jo. Tak, dobrý, s tou řetice mám, takže třeba se někdy můžeme zajít podívat dolů, jsem tam viděl železo. Ještě ti, teďko se mi to celé načetlo a vyfotím ti to, jak to vypadá nakonec, jo. Okej. Okay. Jak mu to něco většího ten ostrov?
Máma prasata. Ne, to bylo jako levitující kousek ostrova, ale u toho je velká jes, jako hora. Je tak. Která aha, má... počkej, já taky vidím teďka nějakou horu, je nahoře strom? Jeden? A jaký? Klasický. No tak ne, já tu mám... Aha, protože já jsem teďka nějak totiž nějaký hory našel. A jsou zase... Smrtovi. A hoří tu les. Fakt. Tak sklínuj, sklínuj. Já to hasit nebudu. To nemá v podstatě. Tak já to naše hory, ale vypadá trošku, trošku mi to připomíná ty naše hory. Je tu dokonce i řeka. Nevím, kde jsi. Jaký máš tu řadnice? Já, počkej. Ti vyskrinuju ten oheň. Ok, dík. Když tam natáčíš, tak aspoň skrýny. Pojď tě sem, čuji. Aha, počkej, já tady taky vidím nějaký oheň. A žádný novitující ostrov nevidím. O, to vypadá dobře, ty kráso. Mrzný. A co tam hoří? Hoří tam klasický les? No, furt ten smyšlený prostě, bříza i to. Jo, tak řekneš, že tam brzní ty jsou radnice. X-ko 656 a Z-ko 350. Ty jo, jsi nějakých 100 bloků za mnou, já mám X-602 a Z-260. A mám tady epický hory. Nevím, jestli chceš, jak se můžeš pod nama podívat se. Teď vypadá fakt hodně dobře. Tomu se říká panoramatický screen, já si to hnedka vyscreenu. Ty vypadá fakt mrtě dobře ty hory. Co tady mám. Tak jestli chceš, jak se můžeš podnout. Budeš se portovat? Jež zatím ne, já někam prostě půjdu. Já si vezu na strom a pám se na ty kopce. Říkám, to fakt vypadá dobře, to až uvidíš na videu, tak... Tak, já se vezu na strom a to je tam mrtě dobře, když tak třeba potom ten screen pošlu. Tak já to uvidím na videu. No ok, že video vyjde někdo za 14 dní, počítám. Tohle. Řekla, mám toho dost přetočenýho, jak jsme hráli. Tak jsem se nějak, já jsem se zkusil dostat nahoru, na ten kopec. O, tohle vypadá hodně dobře. Tady by se v tomhle tom dobře by se taky stavil hrát, jo, těch. A my už máme svoji horu. To je ten problém. Jestli umíš přenášet věci, tak můžeš. Já díky. Nechce se mi. To myslím i ty stavby. Jo. Kde mám svůj krumpač enchantovaný? Já nevím. Ten ironový čověče. Neuklízal si to. Někde bude v truhle bez tak. Já u sebe žádný nemám, já mám akorát ten svůj, co jsem si dělal před teďka, když jsme začali natáčet. Já jsem na to neměl levo, abych si to opravil. Jo, to jsi vlastně uklízal už minule, když jsme šli těžit. No. To bylo před minulý díl, já to bylo už před minulý díl, konce co jsme šli těžit. Hele, mám to tmavit v dřevo úplně. Ty takový roof od foresty. Podívám se ti. A prostě ty tmavší úplně, nejtmavší dřevou. Ty, co máme dveře v kostele. Jo. Ok, tak si ještě vyskrinu taky souřadně, protože tam bys měl udělal potom cestu přes Nether. A je noc, ty krása, to bude docela problém ta noc. A víš, co já mám, a? Co? Taky mi tady, za prvý hoří mi tu les, a za druhý, ty pičo, to je dobrý pohled. Mám mega tajgu. A ještě jak zatím vychází ten měsíc, ty. A to je pěkný. Asi ti dám souřadky, ne? Svoje nebo chceš moje? Ne, já ti dám jakože moje. Tak jako jsem potom na portal, na portal. Jasně, tak... Tak je třeba napiš do chatu, ať jsou ve videu. A nebo... ne, já jsem trošku ve výšce. Já to dám někde níž, ale... A už myslím, že... Počkej. A tady jsem za tebou. Ty vole! Počkej, tak co tam myslíš? Kde je tam? Kde je tam mega tajga, ale já jsem stál tam na druhé straně, jak jsou ty stromy. Aha, no. Ještě jsem říkal, tady hoří les, to vypadá celkem pěkně a máme mám mega tajgu. No, tak to je, tak ještě to je to dřevo. To je jakový to dřevo, co máme třeba dveře u... Já vím. No. To je akorát... Mlína? Mhm. U kostela. Mlína. Mlína to jsou.
Tohle to jo, to jsou ty smrky, ty no? Jsou ty smrky, no, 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 no. Je, kostlivec, zombík, pomoc. Au. Jdi. Au. Au. Zombík, skeleton. Nemůžu se najíst. A mám tady dva skeletony do prdele. Já díky za pomoc, Ani. Se jsem přihnal tak superman, tyjo. To na bouláka najednou ty. Tyve, to je jedna devítkový PvPčko, je hrozně na prd. Já jsem si na to zvykl, to musíš prostě bouchnout a počkat a pak ti to dá ten... No, že já tady ten kůl dál nevidím, já mám zaplý a stejně ho nevidím. No to máš u toho, jak máš ten křížek, jakoby. No, že já to mám zapnutý na hotbar, aby se mi právě nepletl moc. Creeper. Zapo, prosím tě, ten jde po mně. Ne, díky. A když počkáš, když prostě jako zmlátí, jako uhodíš a počkáš, tak ti to dá ten kritik. Takže větší jde mi čím dá. Já se najím. No já vím, jak to funguje, jenomže... To furt je takový to spam klikání. Ty prostě klikáš no, furt. A já si počkám vždycky a ty přijdeš najednou a du. Kostlivec. Takže tady jednoho mám. Kostlivec. Ne, nemá enchant, já už myslím, že má enchant. Tyhle, ten levituje ve vzduchu, to se nedá. Tak, mrtvej. Tak kdyby se potřeboval, jak tak portní. Já jsem šel dál. Já taky. Já tady se skáču po nějakým kopci. A mám vodu konečně. Jo, a tak taky jsem našel vodu a ta není moc velká. Teda ale říkám, se bych potom udělal souřadnice přes nether, ne, ať si furt netěžíme v těch horách. A máš tak. Souřadky o co? Já mám souřadnice už není furt, ale tady vidím už od začátku. No tak si napiš někde. Tak já si udělám screen. No vlastně už taky screen mám, takže to už nepotřebuji. A však se můžu pojádat i do videa, teď. No však jo. No spíš ty, co tam třeba najdeš, že bys si mohl udělat screen, protože ty nenatáčíš, takže... Jo, do prdele. Creeper blbej. Tu tady je prasat. Baby. Co? Baby, zombie. Aha. Nech. Mě... Ju, hajzle. Já tady zabijím prasata teďko. Je, zombíci, dva zombíci. Rozpěrejte dále. Musím utek nahoru. Na kam nahoru? Na strom jsem zdrav. Aha, jo, ty bič, to byl nějaký sprinter. Kam jdeš? Kam jdeš? Udělám crafting. Mrtvej. Už nikam nejde. Dívej. Ještě by tak šli hitovat ty prasata, to by bylo taky dobrý. Ne, já musím jít na loďku stejné dřevo. Jsi nevěděl? Bude na osmičky, co přibyly nový lodi, co přibyly ty další tři typy lodí, tak musíš, no? Bohužel už nejde udělat dvou barevný lodě. Taky je ten caštka občas, no. Jo! Víš, že tady stojí zombík za stromem. A já stojím vedle něj a vůbec poměrně. Já jdu. Pryč. Já tady mám hordu zombíků. A chci zabíjet ty prasata, ať máme ještě tak potom jídlo. Jestli dá ten zombík dřív nezabije mě, protože já mám docela lagy. Já nemůžu jitovat. Tak, play. Já to ještě tak potom k tobě portnu, jo? Mhm. Jo. Tvej. Když tady mám skeletona, tak ten ještě půjde dolů. Tvej, portuju. Já jsem ve vodě. To je jedno. No, můžeš. Games... Za to schválně, jak se změníš souřadnice, ukáž? No, ty krásu, byl zase z toho boku za mnou. Kam jdeme? Na sední. Jo, vlastně já můžu vlastně dvakrát, už tyjo, to se mi líbí. Takhle systém. Jak se na se dává, jo, pravím, tak. A jedem. Zkusit ti takový víc malinko. No, takhle. Snad to půjde projet. Já nevidím dopředu, takže počkej, já se pustím F5, abych viděl aspoň něco dopředu. Ono tam to asi projet nepůjde. Hele, tady je furt ta Mega Taiga, ne? Tohle to, jo, ne? Jo. To je takový drift. No, zkusím jet tím směrem tam. Okej. Okay. No spíš bych se zkusil jít takový na druhou stranu. Však já si to chci obět. No já myslím, že to bude obět. Asi jo. Pohodička.
No tak teďka zkus zatočit doprava malinko, jestli tam náhodou to už nepůjde. Doprava, teď z toho směru jsme přišli. Zprava? No, o tam tuď jsme přišli, jsem přišel. Jo, tak ale... Tak se dívám. Právě já to chci objet tu horu, jestli to půjde. Jakou horu? No tady toto. Myslíš to nalevo? No, to chci celé objet, jestli to půjde. Já čájka hrát nostalgická hudba zase. Už dneska po druhý. Že by to tam šlo projet? Ne, my si tam bude řekl, jo, jde to projet. Mám bacha na to skoletela, co tam je napravo. Vedle, vedle, blbec. Go three foot. Ale, zkusíme přistát tady. Těch stromů. No víš, že se teďka vracíš. Nevracím. Ale vracíš se s nějak domů. Nevracím. Chceš jít souřadnice totiž domů? X minus 284, Z 633. Jo? Takže X musí stoupat, aby jsme jeli pryč. Nevím, kudy má ty jsi šel, ale já jsem šel, jak se teďkom dívám, tak od tamtoho směru jsem šel pořád. Já jsem vůbec nezatačil nic. Já jsem se taky snažil furt jít rovně. Tak. No takže já bych pokračoval tímhle směrem. No. Protože já jsem šel z jednoho směru, já jsem nechodil někde dokola. Já jsem taky nechodil dokola. No tak to je potom divné. Jsem schválně potom pojel na souřadnice, jak já jsem chodil do videa. No a teďka bych to zkusil přejet, tady to moře a mi páči zase pevně, nebo ten ostrov, co myslíš, to napravo. Ale líbí se mi, že přidali tady to, že už můžeme prostě oba dva takhle bejt vodce. To je dobrý. To je dobrý systém. Ty vody tedy od 1 na 9 nebo od 1 na 8? Od 1 na 9. Jo, ne, skoro to vidím. A pavouk. No tak, nevím jestli to půjde, tam to nepůjde projet na nebo co. Když je to obě zase. Tak, no, jsem si chtěl držet dead coinu, no tak, už máme 1100, tak... Co dobrý, ne? Jo. No, já jsem myslel, že bude vycházet sluníčko konečně. To bude pěkný pohled teďka. Když pojdeš teďka rovně, jak to bude pěkný. Minecraft? Co by byla největší sranda? Netuším. Kdybychom narazili na ty vaši pouště. Já ani nevím, kde to sakra je ta poušť. A tady myslím na druhou stranu, my jsme šli. A jo, už vidíš to slunce pod tou vodou? Jo. Minecraft? Taky ti teďka ukázal Minecraft, jestli máš dole puštěný ty titulky. Nemám. Chceš tak půl, že to tady furt ukázal Minecraft Trolls? To je znamená, že tady třeba někde mohli být dole. Opuštěný. Deep Ocean, tady by to vždycky mohl být ten podvodní chrám. Já se ještě tak budu rozhlížet. A už je to jenom Ocean, tak tady už ne. Ale pevnina, napravo. Země na obzoru! Jo, to je pěkný pohled s tím myslím, to je pěkný pohled. Tak, tak. No třeba ještě takhle, no. Tak. Jestli to je znovu ten les, ze kterého jsme předtím přišli. Ta mega taiga. No, to není. Podle souřadnic, no ale... Já jsem šel s... Já jdu furt jedním směrem. No taky jsem šel furt jedním směrem a potom jsem se podnul a ty zbyl nějak 200 bloků ode mě. Což by mě tam zajímalo, jak když jsme začínali, když jsme šli vedle sebe. No. A to jsem se nezastavoval nic, ty jsi tam furt bojoval. Já jsem zdrhnul. No to jsem dělal, když jsem tam měl 5 zombíků proti sobě. No já jsem právě že zdrhnul a šel dál. No a že víš co, díky tomu souboji. Mám teďka 27 prasečího masa. Takže když nám dojde jídlo, tak jsme v pohodě. Kam zase jdeš? Říkám, já jdu útes, vidíš tam ten útes? Ten je pěkný. Napravo. Mhm. Ale zase Deep Ocean, tak. No teď je zase jenom Ocean teda, ale... Říká, zkusím najít nějaký podvodní chrát, teď jsme taky ještě nešli, co? Ne. Okej. Okay. Kále, občas se mi to sekne, že se občas ta loďka zastaví trošku, ale je to vždycky, a pak se to vždycky rozjede zase. To já možná zastavuji. A já vidím, že furt pádle, že se prostě... Hele, napravo je zimní biom.
Jo, to bude zimní bám. Zkusíme tam tudy jít? Já to, ještě, pojedu kolem tak. Jestli to je velké, tak jo, jestli to je malé, tak to. No to nebylo, že je zase tak malý, že tam dozadu to pokračuje zase. Já si myslím, že tady to bude velké, a vyzkusím možná i přes něj, ne? Počkej, Henry, přistaňme tady. Můžeš tady přistát? Jo, já přistanu, čekaj. Jo, tamhle to pokračuje vzadu taky, to je ohromný podle mě. No tak jo, jedu rovně ještě. OK. Tady takhle pěkně u té zátočiny zkus nějak prosměrovat tu loďku. Teoreticky bychom tady mohli najít ty ledy. Když bychom země přesně... na obzoru. Jak se z toho vysedává? Já takhle dobře. Počkej, si musím vypnout tu F5-ku. Mám tu loď vzít nebo ji tady mám nechat? Vezmi. OK. Ne, mě se potopila až dolů na dno, sakra. No i zatím se dojím. Nevím, uvidíme, který led na to je lepší. A jak možná vzal ty, co nerostají? No asi jo, protože v nedru to... V nedru by mohl být problém. Ale ne, já bych jistě nějak ještě pod to... Jak bych dal led, tak pod to... Ze spoda bych dal asi též bloky, aby to radši nerostalo. Jo? Tak můžeme vzít dva typy a uvidíme... Se, podíváme se na Viki nebo to, z čeho to bude lepší. Mm-hmm. Tak já jsem šel jakoby teďka po x-kový souřad ale věci. Napiš si souřadky. Že bych máme video. Tak... Jo. Aha, tak já už neříkám furt celý jo. Video, takže... Že bychom si udělali nedr... Oh, fuck. Co? To já, jsem, já jsem Eskimák. Počkej, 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 jaký máš souřadnice? X-ko 3391 a Z-ko 1293. 12, to jsme zase 200 bloků od sebe, ty vole, kam zase chodíš, ty kráso? Já se k tady potnu. To je rychlejší. Kde jsem? Kde to máš? Aha, tu! Počkej, já se zkusím, že se tady není ten sklep. Asi ne, to tak vypadá. To ne, to je vždycky pod tím kobercem, ty trapdory, to tady nebude podle mě. Škoda. No a takže, ježišmarja, kam to zase zapad. Ty vole, už tady kopeš takový blbý díry. Tak, no tak ale... No vidíš to, tak přece jenom se... Hele, jak to tady je nad tou vodou. Jak to je nedogenerovaný, to je dobrý. No tak přece jenom se sem vyplatil toho zajít. Já bych teďka zkusil, počkej, kudy je souzornice? Zetkle tudy, takže... Jak, jak vidím, jak tam jdeš. Já doufám, že jedním tím směrem. Já, no, já jdu taky hodně jedním tím směrem. Jo, že jsi šel na druhou stranu. Já jsem šel tamto, když jsem předtím pokračoval, po zetku. A X-ko si snažím držet furt stejný. Já nevím, kam zase ty jdeš. Pojedu háj někam. Jak já jsem šel od naší základny, tím směrem, tak jdu pořád. Já jsem nezatačil nic. No však jo, však já jsem taky se snažil furt jít takhle. No, jsem si prostě dal za cíl, že x-ko půjdu po 3000 a z-ko po 0. A že ty jsi šel úplně na druhou stranu, než já? Nešel, že jsme úplně na stejno. Nešli. Šli přece, jsme šli vedle sebe, ze začátku. No, ale já, ze začátku, ale jak jsem se díval chvilku na tebe, tak ty jsi šel jakoby na druhou stranu ode mě. Takže ty jsi šel, jako by se chtěl vrátit. Já tu nemám strom. Já si jdu pro strom a vezmu si loďku. Ty máš zase moře? Jo. Proč já jsme říkali, že projdeme ten zimní biom, ne? Tak jestli chceš, tak se můžeš ke mně portnout, já tady mám celý les. Celý les, zasněžený. A vypadá celkem pěkně, ty tady ta zátočina. Tady to je celý zmrzlý ta řeka, to vypadá pěkně. Frozen River, se to jmenuje. To je vždycky taky zásoba ledu. Ježiš, asi bych se vážně dal ten, co nerostal. No tyjo, tady jsou nějaký kopce zase. Hej kámo, ještě no. Chvilku mě říkej, že jdu blbě. Víš, co jsem našel? No. Splnil se ti se, našel jsem ty ledy, co nerostal. Jsou na souřadnicích X 3400, dejme tomu, a Z 1840.
A tak já ti neříkám, že jdeš blbě, ale že já jdu pořád jedním směrem, jako rovně. Dobrý, ale trhlina, mám se tam to učil. Od našeho základny, víš jak, ty jsi šel třeba trošku doprava, než já. Mm-hmm. Já jdu pořád jenom jedním směrem, víš jak. Ale tak si na, máš souřadnice od toho, že? Mám. Dobré, já pluju kajsik do neznáma a ještě dál. OK. Tak já tady já projdu ty spikes, jak si pojď, jak jsou velký. No, vypadá to, že jsou celkem velký. Rozhodně toho hodu budeme mít hodně velkou zásobu, to ti řeknu rovnou. Že rozhodně toho hodu je velká zásoba. A byla tam i trhlina, čili to by se klidně někdy mohli prozkoumat. Mhm. Byl tam přístup z povrchu, ale jsem tam zaučil, ty kráso. Naštěstí jsem na poslední chvíli zmáčkové zadník, ale kdybych tam zaučil, tak jsem hodně rychle mrtvej. Tak byl hodně rychle doma. Je, co je zase tohle? O, pěkný kráter. O, co to je, s tou kamerou. No, tak ty spikes jsou hodně, hodně velký, ty krásy, nevidím na konec. A to mám render distance na 10. A i tak na ten konec nevidím. Je, co to je? No, tak krásně bych potom určitě udělal cestu přes nether. Co to je na to? Uděláme sem potom cestu přes nether. Jo, určitě. Já si proč to tu udělal screen, kdyby se třeba s videem něco stalo. A šlo by přehrát, tak ať o to přece jenom nepřijdeme, tak. Proč to začalo, když tak aspoň ten screen říká, že se video nějak třeba pokazil. Jo, stačí třeba, aby tady byl kromě elektrika, video se neuloží, ale je to vřití. Tak jo. No to vypadá, ne, nekončí ještě, nebo končí zimní biom. No i tak, spike jsem našel, čili u čeho to splnilo. Já jsem teďkom odjel od toho místa, kde jsme se rozdělili asi tak 600 bloků už a pořád tu je zimní biom. Jo, a jo, já tady mám furt, tak to jenom byl načtený ten sníh. Tak viděl kopec a já si mám další moře. Jo, tu loďku mám, dobré. A ne, nebok, on to je furt, ještě to je furt velký. A nevím, kolik byly souřadnice, když jsme sem přijeli. Že jsme se třeba mohli zjistit, jak je to velký ten biom. To je krása, kud mám měsíc teď. Tak, jaký máš možnost dělat nějakou vyberu? Řekni doprava, doleva, rovně. Jo, jde to obět super. Tak tak, no taky. Já myslím, že jsem ti řekl nějakou random. Já nevím, jak to tam vypadá, že by jsem ti něco řekl. A třeba bys našel města biom. Vem si Minecraft paradoxy. Poušť a zimní biom vedle sebe. Jak se takhle dívám? Králíci? Tak to tu je velké jak něco. Já to mám taky dost velký, ty králíci. O sníh a to nebude nouze. Já si myslím, že když jsme sem přijeli, tak bylo řetko nějak kolem 13 stovky. Takže teoreticky už to mám 12... Zetko, no. Takže teoreticky už mám nějakých 12 bloků za sebou a ještě furt nevidím konec toho mesa biomu. Xko mám 4000 něco a Zetko mám 1200. Já mám Xko 3344, prdela díra, ale naštěstí se neumřel, a Zetko má 2649. A hodně stoupá. A teď pokračuju pěšky. Já jdu furt rovně, potom Xku. Já jdu teď furt po Xku. F3? No. Za chvíli budu mít 5000. Jo. Zkouším furt rozvíjet, že si tady třeba nebudou další spike, protože ten biome je dost velký, takže by tady klidně mohli být třeba i dvakrát. A už jsem urazil docela kus. Od těch prvních. No kus, já nevím, jak by ty první, ty mohly být tak 500 bloků dozadu. A já mám pumpkin, mám ho vzít? Jo, vem, to se hodí. No však já už ho mám při sebe. Jsem admin čorka. A no, tam jsou další pumpkiny, ale jeden stačí. Ty krása, to tak nebo vidět. Nebo mám si ty další? Mě to jedno, kolik chceš vám. Hej, já mám dneska štěstí. Co jsi našel? Další spikes. Ještě jako bych to před 5 minutami neříkal, mohli by tady být druhý, je to docela velký. Báco? Co myslíš, že se mi za 100 bloků vygeneruje? Spiky. Jsem zvědavý, jak jsou tady ty velký. Tak potom máme, tak si aspoň potom můžeme vybírat, kam půjdem. Co bude jako blíž. Žádný krony, no soudadnice domů tady mám a tohle ty skiany, který jsou blíž. To nedokážu to odhadnout. Asi tam ty, co jsi měl jako první. Asi jo.
Tak, já si udělám zase screen. Já nevím, jakým směrem jsem sbíral, že? No, já jsem, říkám, já jsem, že furt Z-ko se mi zvětšuje a X-ko si furt držím kolem tý 3300 a jdu furt jenom prostě rovně po Z-ku. No a jdu rovně po X-ku. No, tak to jdeme oba dva, tak to jdeme na druhou stranu. Každý. No, a kdybych já našel jako spajky, tak jsou jako první od našeho domova. Protože já jdu jedním směrem. No, já jdu jedním směrem, v podstatě furt. Jo, ale na naší stranu, než já. No, jenom, že teďka záleží, v jaký pozici je jakoby od nás náš dům. Dám pocit, že jdu nějakým támetným směrem, ne? Na X. Já jsem šel od domova po X-ku furt, rovně. Takže, jo. Já kdybych šel zpátky po X-ku, tak narazím na domov někdy. Mhm. Jaký máš ta... Pořádky? No. A jak ti říkám, co jsem našel? 5462 a Z-ko mám 1195. Jo, tady ty spikes asi nejsou moc velké, ale víš, co jsem hnedka za nima našel? No. Odu, krátký oceán, víš, co je za ním? Mesa. Jo? Jo. Jo? Jo. Jo? Jo. Jo, dobré. Fakt. Ale tady ty spikes to... nejsou moc velký, ty tady vidím nakonec, a to za ně nemusím nikam chodit, ty, tam ty byly větší teda. Tak to je dobré, to můžeme místo toho skla v nedru vyměnit za to. No tak skoro bych tam možná na tom začátku nechal. Pojďme. Na začátku jo, ale do těch chodeb bych radši dal, bo nevíš, jak by to bylo s Ghastem, kdyby tě viděl přes to sklo. Ghast přes sklo nevidí. A to je jedno. To by neviděl, ani bychom tam třeba dali listy, to mám zkušenost už z nekoneční série, že ani přes listy nevidí. Kde mi zmizla ločka? Já tady jsem, je. Viděl jsem ji přece, on se bral. Ale ne, já jsem si položil loďku a najednou není, tak čumím, kde je. Asi buk. Takže já mám mesobiom a je na souřadnicích X 3250, Y 71 a Z 3298. Tak to jsem od toho 3000 bloku, ty vole. No? Já jsem ti říkal, že to je lepší a já jsem našel poušť. Jo? Jo. Souřadky? Chrám. Počkej, tak já mám ten mesabiom, já si tady udělám screen a jdu tam s tebou do toho chrámu, jo? Počkej. Já jenom rychle půjdu od vody, aby se nepotopil, a ti řeknu, jo? Ježišmarja, to je taková... Ty logo. Ještě ne, já to vidím v dálce, víš? Aha, tak počkej, já jsem tady portnul, to vždycky zase tak daleko nepotopím. No právě, že tam nevyplaveš. Proč? Tak rychle, to je hodně vysoko. Spíš ještě hluboko, ne? Hluboko. Ještě ne, můžeš. Wow, pěkně, kde jsi byl? No, tak hluboký to není. No, jdem dolů. Počkej, kvůli to je tady. Prostě tě hlavně neskákej na ten prešupej, ty ho zničil nejdřív. Bum. O, máme to. Mám za to. Ale tohle je jedna na knížce, za to teď tak nechávám. Nic. Sedlo, ty to tam necháváš? Jo, sedlo, to vlastně přehlíd. A to, diamantový horse armor, tak ten beru já. Já už ho mám dvakrát. Tak já mám jednou, no. Tak kolik máme, stejně máme víc koní. Nemáme jen dva. Tak jdeme nahoru. Takže, tenhle blok nechci. Tenhle blok nechci a teď půjdu tady s tím. Bereš ty jim tý? Jo. 9 bych myslím měl být, ne? Jo, mám je. Okej. Okay. Takže vidíte, máte souřadnice chrámu. Tohle někam si šel, bychom byli 2000 bloků odsaď. 3000 teda, od sebe. Ty jsi šel úplně kam do háje. Fakt. Ale na mě koukám dokonce i láma. Počkej, teď se podívám, kud má... jsem šel. Jo. Že jsi mi říkal, že jsi byl ve vodě, čili jsi měl přijít jako no, zpráva teďka. No, já jsem byl tam, Kajsik. Aha. U toho. No a já jdu pořád jenom takhle tím směrem. Tak zkusíme. Tak počkej, tak teďka, když už máme mesabiom, tak. Ale tam dal ten prešupit. Tak zkusíme prohledat poušť, jestli tady třeba nebude vesnice nebo další chrám. Jo, můžem. Tak to můžeme trošku udělat celo toho sněhu, ne? Máme třeba tady tím směrem, že tady vypadá, že ta poušť pokračuje. Tam je moře napravo. Čau, se zkusím pát tam na ten kopec. Vidíš? No, zatím nevypadá, že by byla moc dlouho. Počkej, já se bám na kopec a uvidím. Asi tam ještě je, tak tam se podívám. Tady pokračuje, dozadu, tady za mnou. Tak já se upátám. Já jdu na druhou stranu.
Já jdu úplně na druhou stranu toho, co. Já jdu na tam. Druhou stranu od tebe. Já jdu tam. Mně se teďka Zetko zmenšuje a Jisko taky. Králík? Může jsou v poušti králík? Je, to je blbé, co on skočil do jeskyně a umřel. To je ale vůl. To je tady hodně kaktusů, krása, my už pouš máme s kaktusem. A, víš co mám? No. Oranžový dřevo. A to vlastně už myslím máme taky, ne? Jo, to je hned po naší pouště. To je taky hnedka od té pouště, dokonce tady na kopci. To vypadá jak ta naše pouště. Kdybys tam našel portal. Já bych nemohl. Počkej. A ne, to není asi. Ta hora je menší. Je menší hora tady to, ale vypadá to tady hodně podobně. Dokonce i řeka tu je, moře tamhle je. Říkám, je to tady hodně, hodně podobný. Tomu, co máme portal. A tamhle ta pouště pokračuje, či já se tam tím směrem jdu podívat. Aha, já tu mám moře, takže já se budu ještě pát tudy. Tady bude taky asi moře dohajdat. Vidíš to? Já jsem ti říkal, rozdělíme se. Takže jsme se taky rozdělili, já jsem našel dvakrát spikes. Jednou mesa biome. LOL! Co máš? Porti se! Další! Co? Co máš? Aha, chrám! Ju! Hej, ten je jak zakopaný. Počkej, kudy se tam leze? Tudy, počkej, tady to bude lepší, ne? Tak, jsem vevnitř. Ale jsem hodím točku, ať tam něco. Počkej. Počkej, ještě ty druhy nevybírej, já si chci natočit, co v nich je. Pojď mi tak ten pressure plate. Nevybírej to. Hele, golden jabka, ty taky beru. Golden apple, enchantované. Moje. Já ten mám. Já vezmu jabka, tu jsou nějaké ty blbosti, tak. Počkej, ty mám dropy, hele, iron horse armor, mám ho vzít. Já beru všech. Počkej, to všechno rád nemusíš, ne? Že u nás jsou třeba stringy teďka. Tak kosti se třeba zhodí, že? No, luk. Že kosti beru, no. A luk, to jde. Luk. No, vlastně stringy, já myslím, že už se nějakého pavouka zabil. Tak já zase ještě tak nahoru. Je, jak mám ty boky? Tady. Krásno. To nevíde obok, sakra. Mě to obok nevíde. Já se portnu na tebe. Můžeš. Lenny. Goro. Tak. A tudy jsem vlastně přišel, takže tudy. Jo, kde jsem si to vykopal, tam naproti. Takhle. Tak. Teď. Já jsem tam. Jaká řeka na někde jsem byl, že jo, nic tak já půjdu tady tu je třeba. Nevím, odkud přišel. Ale tu máš to oranžové dřevo. No a sláně taky. Savanu. Tak kde jsem byl do savany, tam už tam je častější pravděpodobnost vesnic. Jdem tam? Jo, já jdu takhle přes poušť. Ok, jak já jdu do té savany. A tady pá, no nebude zase tak má. Kluci takový doprava, víš, tam ta poušť pokračuje. Však já jdu takhle mezi, vedle toho a toho. Jo, tam je. Hej, ale já ti, ještě, že jsem šel s tímhle směrem. Počkej, ještě jak koukám na ty souřadnice, tak to je možná podobný toho, kde jsem byl já. Někde v těchto místech. A ne, to ne, to nebude. No. Zetko, jestli to je podobný, ale to je nějaký jiný. Zatím, kolik bylo tam, ale to je jedno. Já jsem se tady někde slyšel Minecraft, bylo těch titulků, takže... A to je byl posadit, tady bylo to. Ale mám krávy, tak já je zabiju. Stejně jsem se už asi nepodíváme, bych to taky nemohl, nevím, jestli se sem ještě někdy podíváme. Hej, ale je tu velká louka. Jo? Tak běž, třeba tam bude vesnice. Jako myslíš normálně planiny. Jo. Aha. A kráva, výborně, zabiju aspoň bude i kůže. Na knížky zase. Já říkám, pořád platí to, co jsem říkal, že bych tu enchant místo chtěl udělat celou knihoven. O, mám no tak nemám. Co? Nic nemám. A to jsi myslel, že máš? Mám. Myslel jsem, že mám vesnici, ale to je jenom dřevo. Aha, jsem taky našel louku a mám tam klasický les. Ovce. Ovci taky padají do sakra. Pojďte sem, holky. Mám vesnici. Fakt? Portuju. Kašu na zvířata. A je tu kovárna. Kde je kovárna? Kde tady je? Tak já se jdu podívat. Dřev, chleba, brnění, saplinky. Pressure. Pressure plate, nechtu. Tak počkej, no, ale už máme odkud zabrat vesničany. Co ty nabízíš? Já si úplně, jak je tady ta vesnice, velká. Efficiency 2, Fortune 1. Co ty nabízíš?
Nechci. Jo, to je docela velká vesnice, tak počkej, já se tady vyskrýmu sloužit. Jdu za tebou, já jsem na kostele. Taká průrva. Káš? Je tam něco zajímavého dole? Dívám se. Tady je zprava nic, to zleva. Hledáme to hoří. Ty jsi přišel z té pouště? O, troll, já když se podívám tím, tak vidím prostě skrz. Já se můžu dívat na dia. Fakt? Lol. Jo. Vyskrinuješ mi to, prosím tě? Počkej, já se pokusím ještě... A teď už to nejde. Škoda. Jo, už to je? Tak, F2. Mám to. Fakt? Ještě jednu fotku ti zkusím dát. OK. Tak. Já si zkusím proběhnout po té savaně. F2? Ej, tady je krav. Tak víš, o co nebudeme mít nouzi? O maso. Aha, je tady fakt mrtě. Tuto hoře, já to uhasím. Já vím, já jsem tady teďka u těch krát za tím ohněm. A my to koukám taky svítí, a bude taky asi láva. A tam je len jak to hasí. Takový hasič. Ne, ne, ne. Au, au. On hoří au. Taky, pojď sem. Pojď sem. Au. No, sakra, to dost jako zrovna. Není tak počkej, já to poleju celý, ať to nehoří už vůbec. Tak. Jo, to bylo za efekt. Já jsem na oheň položil vodu a to bylo, kdyby se rozbil blok, ty krom. Máš souřadnice toho, té vesnice? No, mám. Bychom mohli z toho zebrat ty vesniče. Nezapomeň, že já mám full puštěk, takže... No dobré. Jdiš tak po tesovaně, jadu tady přes... Jo, já tady zabijím jenom krávy. Ty jdeš do pouště? Jo, zas. Už mám 7000 bloků, ty vogo. Tak já teďka koukám. No tak jsem tam měl taky nějak 6000. K tomu mesa bajomu. Ale tak ty jsi měl Z-ko, že? Já jsem měl X-ko. Dobře, já jsem měl taky X-ko, nezapomeň, že já jsem šel po X3300 něco. A šel jsem po Z-ku a to Z-ko bylo taky nějak 3000, když jsem tam vyšel. Mě to táhne furt na tu pouš, já se tam jdu podívat. Tak tam běž, třeba tě tam táhne oprávně, třeba tam zase najdeš další chrám nebo vesnici. Přesně tam ta pouš vypadá, že je taky celkem velká, ty. Ona je mega velká, hej. Co kdybychom měli celé skopat, tak... Tak. Tak nám ani ten náš sklad nestačí na to. A to máme celkem velký. Co to není dnes tak velký, ale je celkem velký. Já co je tady to? Já jen nejprší, jsem napadl nějaká prší. Mohu to vypnout? Jo. A víš co mám? No. Koně. Jo? No? Na těch planinách jsou. To říct, jaký tu jsou? No. To je taký hnědobílý. Hnědý. A hnědý. A potom ještě jednou hnědý. Že bychom o to ochočili? Já si za těch si chci stáhnout 9000 bloků klidně. A tak když sedíš na něm, tak se můžeš portnout, ne? Já mám pocit, že se podneš jenom ty jakům zůstane tam, kde jsi byl. Ale ne, nikdy jsem to neskoušel. A nebo bys ho musel mít na provazu. No dobře, že stejně byste, jestli cíká ta cesta zpátky, že s provazem se neportneš to na 100%. To mě to nedávalo smysl. A, jo, ale přes nedr se s ním portnout takhle můžeš. Aha, ještě a... najít cestu ty vogo k našemu portálu, to víš jo. Že bys od portálu tady nějaký souřadnice, co mám teďka ve videu. Já najdu podle, já najdu podle ty pouště v těch planinách, zabijím všechno, co potkám. Zatím, že jsou tady jenom krát. Ještě vedle té planiny. Jo, tak to jsi možná kousíček ode mě, nevím, jestli jsi viděl lávu na rozmezí. Já jsem viděl lávu na písku, v písku. Jo, a vedle toho budeš dneska planiny, taková jo. Velká hora. Jo. No tak to jsem tady teďka v těch místech. A zabijím tady ty krávy. Nevím, jestli si je pamatuješ. Jak já jdu po těch planinách a zkusím jít takový víc do hloubky. Ale tam je klasický les. Na ty krávy už kašlu, kolik mám krav. 62. Mám zkusit zase zapnout obtížnost, jsem to vypnul kvůli té vesnici. Co je dobrý. Nechneš jo, když jsi na půšti. Ne, umří ty krávo buba. Tam můžu prostě zvířat ani jdou hitovat ty krávo. Nevím, jestli jsou nějaký buky v serveru. Konečně. Tak. Výborně. Potom si dáme domů asi port na souřadnice, ne? Jo. To je, to tu je pěkné, ty vole, portnice.
Jo, hnedka, počkej. Můžu? Jo. To, co tu máš. Čeká, co to je? Počkej, jestli mi to načte. Počkej, ukáž, ať mám tady světlo. Joj. Hej, takový elementy, ne? Lává voda. Jak to mám levit, ten šuter nad tebou, tady? Mm-hmm. Počkej, já se to vyskrinu. Jo, dneska dobrý den. Kaš? Další vesnice. Počkej, portuju. No, portuji se. A jo, není to ta jedná ta sama? Ne. A jo, to nebude podle souřadit. Tak počkej, jak se to vyskrinu souřadnice. Řekni, co tam potom je. Jo. Já, to jsou ty brambory, tak já je vezmu. Mám je vyčarovat? Obsidian. Kolik? 5. Zase chleba. Saplingy, ironový meč. Co nepotřebuju. Vidíš mi prostě ten ironový meč? Já se opravím tady s tím, protože mi tady za chvilku dojde, jak jsem zabíjel ty zvířata. Je tam ještě něco zajímavé? Ne. Jo, já ti ho dám. Nebo já nevím, jestli ty potřebuješ. No. Díky. Tak já jdu zase jedním směrem. Čekej, tak vlastně tady tak vyčarovat ty brambory, co tady jsou. Lol. Čekej. Co máš? Vidíš tu horu? No, z druhé strany, ona vypadá dobře. Mhm, koukal jsem na to. Tak já mám ten druhý záhon, takže víš, to brambory ještě nemáme, tak. Takže, hodili by se jí mrkve, ty jo. Co nabízíš? Stringy, jeden emerald? Nechci. Počkej, já svítnu mrhu. Kostelník. A jo, ta hora vypadá dobře. Co nabízí kostelník? Rotten Flash a dá ti emerald. Wow, Rotten Flash je. Kolik to těch Rotten Flashů já mám? 36, já mám 22. Já mám 5, sakra. Chudák, on se tam nedostane, já ti pomůžu. Zapad někam do díry, ne? Ne, on nemůže do baráku. Hej, víš, to je dobrý paradox? No. Savana a vedle kopec je zasněžený. A víš, co mám? No. Bažiny. Můžu se zkusit podívat po výčce? Obilí, co nechci, jo. Můžeš. Tak já tam jdu. A ta hra vypadá fakt dobře tady si straně, to je fakt. Kolik máš těch Rotten Flashů? 5. Tak to nám nestačí, nebude. Hledá, že bych zapnul obtížnost. A stačí nám to bude. Ale bažiny. Jo, jsou tam tak takovým kopcem. Jo. Tak to jsou možná ty, co jsem taky objevil. A mám ten parák. Fakt? Tak já jsem to podělal taky, počkej, já jsem tady za kopcem. Čekaj. Čo se jakoby doprava od té vesnice? No prostě za, jakoby přes tu vesnici nahoru. A naproti máš zasněžený kopce. Naproti té bažině. Jo. Ale tady jsem za tebou. Tady máš ten barák. Co? Tady. Ne, počkej, já se nemůžu dostat nahoru. O, to je jak v tom kopci, ty krásu, že co se? Savana plantal? To je savana plantal, proč tady je ten barák? Co to je za bůk? Každá se do něj podívá pořádně z dálky. Jo, tak já jdu nahoru se podívat. Já jdu do té savany ještě. Tak dneska máš ten ty štěstí. No, on by... A já taky co? Hej, jo, já jsem, víš, co jsem našel, já jsem rozbil blok a tam bylo ten kaldron. Jo, se do něj zapad, ne? Jo. A truhla tu není nebo něco takového, ne? Ne, bohužel. Krafták no, tam tak... je, kaudro, no, nevím co tam, možná ještě hopr, myslím. Já jsem pořád, ale za chvilku asi bude vycházet to slunce. Já jdu zpátky do té savany, já chci taky dneska ještě na té vesnici. Měl jsem štěstí na biomy, ale na vesnici mám dneska štěstí leny. A co by mohli přidat? No. Vesnice ve více biomech, třeba v kopcích nebo v lese. Tady mohli třeba přidat to dělat. No třeba na pobřeží vesnice, že by to bylo třeba na kulech něco jako je tady tabička, ten baráček. A takový, že by to mohli přidat do té generace světa. Však některé třeba z ty vesnice jsou třeba na vodě, že? No to... Ale to je fakt malá náhoda, že bys to našel. No to jo, že já myslím normálně třeba. Jako se ti normálně generuje vesnice, že by se ti jako normálně generovala i takhle. Je. Yeah. Je. Yeah. Co to si našel? Trhlinu, ale tak divně přemostěná, ty krásu to vypadá jak hráz.
Jestli chceš, můžeš se portnout. To dobrý. Okay. A to uvidím na videu. No, já budu hledat další věci. To je taková divná, tyjo. Tam je dokonce koukám bugla voda, že stojí a neteče dolů. Co to je za trhy? To je taková divná trhy na tohle, to je tak zvláštně vygenerovaný. Jedna stěna je téměř rovná, by se dalo říct. Takový zvláštní to je. A jsou furt těch bažinách, jsou celkem velký. Ale že byste měl břízový les? Takže já mám břízový les, čistý břízy. 100% břízy. A to byl zabuk. Spadni! Spadni, upal se! Kdo? Slepice. Se mi zhodil do lávy. No škoda, to ti ty mob dropy moc nedá. A tam byla jedna taká. Jsem jí chtěl utrápit život. Skočila z útesu, víš? Hm. Umři ty krávo blbá, tyba, proč nechce umírat? Já mám 40 FPS, ale... Kráva nechce umírat, sakra. Tak ale to je dobrý, že jsem našel tyho, ten břízový les, tyho, máme břízy. Jaký máš souřadnice teďka? Já mám F3, X-ko 8471 a Z-ko 1186. Máme to zase 10 000 bloků daleko, já jsem na X-ku 8360 a Z-ko 852. Tam jsem byl asi před chvíli, ale mám houbičky. Já mám velký ten... nebo malý? Velký, já mám ten dark les. Jo. Ten chci, mega. Když tak chci vyskynout souřadnice. Nebo, já nevím, jestli tak tady mám portnout, abych ji ukázal do videa. No. Mám se portnout? Jo. Tak jo. Počkej. Ne, já už myslím, že to jsou ty vysoký břízy, nejsou, škoda. No nic, to jedno, máme břízy a... Vidíš, já se chci jenom štěpat, jak jsou velký, tamhle dozadu. Počkej, hnedka se portnu. Kde? Tak. No, tak ty břízy jsou hodně, hodně velký. Aha, ty už mě portnul, díky. Ne. Aha! Do... Prdele. Já to řeknu. Do... Máte si ty souřadnice? Jo. Počkej. TP, to bylo kolik? 8000... X... 8000... Nevím. Nevím. Víš, zase prší. No i tak, pamatuješ si, když jsi šel od té vičky? A vím, kudy byla ta vička, pamatuješ si to? Od té vičky, jo. Pojď za mnou, pojď tam dolů, jsem za tebou. Kam zaskáčeš? Když na druhou stranu, víš o tom. No já vím, já jsem měl Z-ko 1000 a X-ko jsem měl nějak 8000, tak já se jenom podívám tady na kopec. Tak počkej, já se tam jdu proběhnout, vidíš, já už tam běžím, běžím po zadku zase. Zase běžím po zadku. Ty to... běžíš tam zpátky, ne? Ne, já teďka běžím na zadko 1000. Už mám 910. Už se pátá na ten kopec, co tu mám, co je tady to zase. O, zase takový útes. Tak co říkáš na Birch Forest? Ale tam je klasický les, to už je změna. Já tě ho najdu. Sadce, že ti ho najdu ten. Dneska mám nabájel mi štěstí, jak se vsadit, že ti ho najdu ten Wood Forest. Já jsem trošku nepřemýšlel, že mám port na tebe. Jako já na tebe. Ty jsi vlastně ještě ani moc nabájel. Mě by stačilo, kdyby si došel k tomu domku od Vičky. Já bych se portal na tebe. Kráso. Já teďka běžím napravo, jakoby napravo od té Vičky. Ta Vička je teďka napravo ode mě. Zkus tam nějak poblíž. Šel jsi přes hory? Přes hory? To nevím. Já už mám totiž... Ale mám Z-ko zase ten les. Mám ho ten les. Tak já se k tady portnu, teďka nic nedělají, prosím tě. No. Kaj? A jo tady. Už ho vidím. Ale to nejsou asi ty souřadnice, na kterých byl předtím, co? Ne, já nevím. Ty krásu, co je za stoleto. Viděl jsi, jak tady useklí? Se podívat. Já jsem měl X-ko 8000 něco. Tak to máme. A... Z-ko si myslím říkal nějak 1800. Ne. Snět 1100 něco. 1100? No tak to v podstatě máme, teďka je Z-ko 1070. Tak počkej, já tady zase vyskynu souřadnice tady dole u té vody. Jo, už jsem to možná našel. Kde jsi byl? Já jsem byl tady na tom lese, ale já jsem byl asi... Já jsem... Jo, už to mám.
Tady. Sem. Já jsem byl tady u toho stromu. Můžeme vidět tam, jestli jsi přes hory. Jsem byl u tady. Jsi někde z toho bloku od toho, kde jsem byl tam, kde jsem se tě ptal, jestli jsi šel přes hory. Ono. Tady jsem byl prostě. Já a také, já si vyskrinu tyhle ty souřadnice a jsem se potom udělal nether. Co ty na to, tady takhle no, portál, ten kopec. No však jo. Máš, no vlastně písmo, že vojí to starat nemusíme, tak. Máme natočit jo, přes hodinku zase, tak. Tam je konec zase díl. Jo. A počkej, dáme to ten Birch Forest. Ne, to je klasický, z planiny. Nevím, jestli si tam chce ještě jít do planiny. Já se ještě radši podívám. A, taky, já taky. Jdu za tebou. Teďka běžím za tebou. Teďka běžím za tebou. Aby se zase netvrdil, že jsem šel někam úplně do háje. Jako to máš dneska ve zvyku. Já bych furt po X-ku. Hele, kuň. A jo? Tak tohle jsem tam neviděl, tam bylo trošku jiný. Tam bylo trošku další hněda. Ale dáme vzadu jsou vlastně ty smrky. Tam tam viděl. Dál nebo jakoby trošku. Vidíš je? Jo. No tak asi to ukončíme. Tak jo. Máme souřadnice různé a... Počkej, tak neukončíme to doma? No tak jo, tak se portní a se tu ještě projdu. Ok. Gorod 488. Minus 284. 68. 633. Tak víš, jak jsem říkal daleko od domu? No. Po X-ku je to nějakých... 8000 bloků asi zhruba. Víc. Skoro 9. Že x je záporný, to je minus 200, skoro 300. No. To je nějakých 9000 bloků a z nějakých 600, no. Z si odbočuje jenom 600. A x je docela velký, tak já portuju. Čekaj, ještě se tady... Jsem doma. Jo tak. Já se ještě portnu takhle, portnu. Já se ještě projdu přes ten les, jestli tu na něco nenarazím. Okej, já se tím vyklidím inventář, takže... Zlato, mám 10 zlata. Co ještě mám? Knížku dám dolů. Hej, já dám přepálit jídlo, víš kolik mám? No. 27 prasečího a tak a půl kravího. Takže o jídlo zase není hodně dlouho nouze. A jíká zbytečnosti, takže... Rotten flesh, pumpkiny, brambory, ty se mě sem nevejdou, tohle se vejde. Tohle se vejde, tohle se nevejde. Tohle se též nevejde. Kam dáváme zlatý jabka? Jabka? K jídlu? Nebo myslím? Jo, ale zlatý jabka. Jo, ty jsem použil na rozmnožení koně. Tak já je tady... k jídlu. Jína. Sem dám semínka, kosti. Ježíš, má tady plný loď. A to je všechno, to sem dám. Tady už taky nic nedám, ty krásně, to mám už fakt plný všechno. Všechno je kompletně asi, plný, počkej. Asi to budeme muset to. Jedna truhla. Proč se nejde položit to? Co dám tohle, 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 tohle a tu knížku? Ne, knížku odnesu dolů. Tak jsem se musel dát ještě jednu malou truhu. No, já se portnu na tebe. Ok, já jsem teďka dole v chodbě. U enchantu. Počkej, to je typl... Leny na goro. Proba to nezvory, ale že chce potnu znovu, no. Dobre. Jsme doma? Jo, jsme. A tady je Thorns. Thorns 1 a Thorns 1, že máme Thorns 2 potom. Říkám, musel jsem to prostě nějaké vyřešit, no. Aha, my už. Díky za kolik. Kolik máme tady koní tady? Je, víš, co tu je? Bylo to tu před dílem. Wow, máme koně. Ty se tady vzali kde? Nevím. Počkej, já si ochočím. Ten má mega srdíček. Já si ochočím toho strakatýho, ten za stolik ne. Ten má kolik? Ten má asi 6, ne? 2, 4, 6, 8, tenhle má 8, ten strakatý. Tak já už strakatýho mám, tak můžu zkusit tohle? Jo, ochočím. Jo, kolik ten jich má? 14. Ten jich má 14, jestli dobře počítám. Hej, ten je nějaký spodný sakra. Vem na něj bič. Máš bič? Lany. Vypadá to nadějně. Jo. Máme to laso? Někde? A rychlý teda, ještě jsme ho neudělali, ale rychlý teda moc není. Ne? Ne. Ale já ho dám do ohrady. Počkej, já zkusím najít to laso. Máme tady někde to laso?
Tak kam jsme dali to laso? My to laso už asi nemáme. My jsme ho ani nevycraftili. Jak jsme se dostali? Jo, to jsme vlastně stavili kolem nich, co? Jak je tenhle rychlý? Trošku rychlejší než tamten. Má zas mít srdíček. Je. Počkej, jestli to sedlo? Co to sedlo? Co tam nebudeš? Nech to na koňovi. OK. Tak jdeme končit, hodina 4 na stopkách. Jo. Tak jo, jak my to tam planšek ukončíme, díky vám za skvělý, ufáme se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, dneska jsme to prostě vyhodil. Dneska jsme měli štěstí, já jsem měl štěstí na biome, co jsem vlastně našel. Dvakrát spikes a jednou mesa biom. A co ani našel, tak... Kolikrát to našel? Já jsem našel dvakrát pyramidu. A asi třikrát vesnici, ne? No. Třikrát si našel, ne? Jo, třikrát. No, ale měli jsme tam jemot taky vypadlovat. Tak jo, a my se s váma teda prvně koučíme, ještě jednou děkuji za sklínutí a zase někdy... Ahoj. Hlavně že píčo. A jsem ve vodě, sakra, co to je? Ne, ne, mě to zabíjí. Sakra, what the fuck. A, kde mám svoji loďku, jo tady. Kde to jsem hlavně, mě řekni. Mě to nějak zabíjelo rozhodně. Ej, znič si tu loďku a já to zkusím sjet potom po našem vodopadě.